Dobrý den, jmenuji se Petr Zoubek a byl jsem původní sportovní komisí nominován na člena komise pro výstavbu sportovní haly v Lysé nad Labem. Jelikož rada města rozhodla, že tato komise bude čistě politická, nebyl jsem do této komise schválen. Dnes bychom chtěli za Lysána spojuje reagovat na video, které jsme měli možnost sklédnout na internetu a ve kterém se domníváme, že nebyly uvedeny správné nebo minimálně zavádějící informace. Společně se mnou tady stojí na jedné straně Láďa Špíchal, povolání technický dozor investora, a na druhé straně Martin Jirza jako projektant pozemních staveb. Byl jsem požádán, abych reagoval na některé dotazy, které se v současné době šíří mediálním prostorem ohledně této haly. Zaznamenal jsem jednu zajímavou věc ohledně diváků, počtu diváků a podobně. Z projektové dokumentace jasně vyplývá jedna důležitá informace. Sportovní hala, multifunkční centrum, multifunkční hala, má možnost mít v sobě celkem 466 diváků, účinkujících sportovců. Záleží, jaký průběh, co se vlastně v ten okamžik bude dít. Další část té diskuze, která tam je o sedících divácích. Dole ve spodní části haly, kde máme výsuvné tribuny, tak jsou sedačky pro celkem 200 diváků. Tyhle tribuny jsou výsuvné, to znamená, jedná se principiálně o kus nábytku. Pan projektant zde uvádí kapacitu 466 osob, což je bohužel jenom dílčí údaj z dílčí části projektové dokumentace. Tato dílčí část se nazývá požární bezpečnostní řešení, což je vlastně údaj, kterým hasiči vyjadřují, jakou kapacitu ze stavebně konstrukčního řešení má celý objekt. V podstatě, jakou kapacitu můžeme pustit do objektu v případě toho, aby se ty lidi bezpečně a bez toho, aniž by se v úzovkách ušlapali, dostali ven v případě evakuace. Ale už samotná PBŘ neboli požární bezpečnostní řešení vlastně limituje počet osob pro kulturní akce, kde vlastně v tom samotném požární bezpečnostním řešení je uvedeno, že pro kulturní akce lze využít maximálně 150 osob. No, bohužel samozřejmě ideálním stavu je i logické, že další projektové dokumentace, technologie projektované na základě tohoto údaju od hasičů budou limitovány co nejblíž k tomuhle údaji. Což znamená, že technologie zvolené pro tuto halu budou limitované těmi 466 osobami. Bohužel nám limitují další dílčí technologie, jako je ZTI, což je zdravověda, a vzduchotechnika na nižší kapacitu, v jednom případě 2/3 a dokonce až na 1/3. Takže finální údaj, který skutečně můžeme pustit do osob, který můžeme pustit do haly, je daleko, daleko nižší. Už samotná vlastně souhrnná technická zpráva, což je jeden z hlavních dokumentů samotné dokumentace pro vedení stavby, ve své části kapacity uvádí vlastně tyto snížené kapacity pro tu sportovní halu. Je to přesně tak, že pro kulturní akce to může být maximálně 150 lidí. Když se bavíme o sportu, tak jsou tam ty kapacity, myslím, někde okolo 110 lidí. 110 lidí je samozřejmě pro vlastní sál, což je ta tělocvična, a když se budeme bavit o celém objektu sportovní haly, tak se dostaneme na 186 lidí, respektive 216, je tam nějaký rozdíl kvůli dětem, 30 osob, myslím. Nicméně bavíme se i o tom, o lidech, kteří v tu samou chvíli budou třeba v bufetu, nebo budou dokonce i tam zaměstnanci. Takže maximální kapacita, skutečná kapacita haly v jeden čas, v jedno místo, prostě jednu hodinu může být 186, respektive 216 lidí při sportovních akcích, 150, respektive 200 lidí při kulturních, respektive nějakých seminářích. Víc tam prostě nedostaneme bez jakéhokoliv zásadního změny projektu, což znamená, museli bychom změnit projekt vzduchotechniky, projekt zdravovědy, co znamená, přináší nějaké další finanční náklady. Tento údaj, co jsme teď říkali s Vláďou ohledně té kapacity, je vlastně taky deklarován ve vydaném stavebním povolení,
kde tyto čísla, které jsme teď říkali, jsou jednoznačně uvedené. A o čísle 466 ve stavebním povolení není ani zmínka. Samozřejmě pan projektant toto všechno ví, proto taky v té souhrnné technické zprávě, co si zmiňoval Martin, se neuvádí 466, uvádí se tam ten průnik těch technických zpráv a z podstaty už názvu souhrnná technická zpráva vyplývá, že to je ta zpráva, s kterou musíme pracovat. Byl jsem přítomen dvěma projednáváním studie sportovní haly v Lysé nad Labem. Jak ze strany paní Fischerové, tak ze strany zástupců projektanta nebylo ani v jednom projednávání zmíněno to, že nestavíme sportovní halu s hledištěm, ale že vlastně stavíme tělocvičnu, čímž přicházíme o kapacitu 200 přihlížejících diváků. Z hlediska vybavení ta hala je dvou malých hřišť, potažmo jedno velké hřiště. Umožňuje umístění tribun pro diváky. Část diváků bude na ochoze, to znamená, že běžně ty lidi uvidějí z vrchu náhled na sport, případně na své ratolesti, který se pohybují dole pod dozorem trenéra, cvičej. A v případě pořádání různých akcí je možno mít dole tribuny. Tribuny, které jsou navrženy, jsou vytahovací. To znamená, že v běžném provozu halu jsou staženy tak, aby nepřekážely provozu. Pokud poběží turnaj, v ten okamžik vytáhnu tribuny, dostanu je ven. Tribuny jsou výrobkem, který se umísťuje do haly až následovně, to znamená v rámci vybavení. Z hlediska doby na vytažení tribun bavíme se o řádu jednotek minut do 10 minut za jednu tribunu. Tribuny jsou tam rozděleny dvou částí, to znamená levá a pravá. Dle požadavků se dá měnit kapacita, dle typu sportu a dalších podmínek. Pan projektant nám tady mluví o tribunách, což samozřejmě nemůžeme nějak komentovat, protože tribuny nejsou součástí jeho projektové dokumentace. Nejsme schopni jakkoliv prokázat jeho slova, že tribuny budou tam nebo tam. Nejsme schopni jakkoliv dokázat, že tribuny odpovědí tomu, co si město objednalo nebo dokonce zadalo. Z mýho pohledu by tam ta tribuna jednoznačně měla být v tom projektu uvedená, aby se dokázalo vlastně prokázat, že jak v roztaženém, tak ve složeném stavu vlastně nelimituje to využití té sportovní haly. Protože vlastně ty hřiště okolo sebe mají nějakou ochrannou zónu, ta tribuna bude vyžadovat nějaký komunikační prostor, což jsou vlastně nějaké limity pro tu šířku té tribuny a jednoznačně by to v tom projektu mělo být uvedeno, aby se prokázalo, že ta tribuna se tam vejde. Já si myslím, že tribuna není jen obyčejným kusem nábytku, je to stavebně konstrukční řešení, který bude mít opravdu zásadní význam pro tu halu a mělo by být v něm, jako v té dokumentaci, aspoň v nějaký stádiu přípravy o ní zmíněno a minimálně by tam mělo být aspoň vybráno, v jaké tribuně se bavíme, kde bude umístěna, v jakém segmentu té haly bude umístěna, kde se s ní počítá, aby jsme mohli zjistit, jestli ta tribuna tam může být nebo nemůže být. Navíc to samozřejmě ovlivňuje i kapacitu. Komerční využití haly je závislé na pořádání větších sportovních a kulturních akcí. Tato možnost je ale omezena absencí tribuny a do budoucna není zřejmé, zda tribuna nebude zabraňovat využívání obou příčných hřiští v tělocvičně. Kapacitně je toto užívání pro sportovní a kulturní účely také omezeno. Další část té diskuze, která tam je, je o sedících divácích. Dole ve spodní části haly, kde máme výsuvné tribuny, tak jsou sedačky pro celkem 200 diváků. Tyhle tribuny jsou výsuvné, to znamená, jedná se principiálně o kus nábytku. V současném výběrovém řízení, které probíhá na stavebního dodavatele, tedy toho, kdo postaví tu halu z betonu, dřeva, omítky a další. Toto není uvedeno. Je to z jednoduchého důvodu. Proč já bych měl objednávat u dodavatele stavby, to znamená toho, kdo rozumí betonu, něco, co je kus tribuny, co je kus nábytku. V rámci toho je nejefektivnější pro město následně při dokončení haly uspořádat výběrové řízení a vybrat dodavatele konkrétní této technologie, to znamená výjížděcích tribun.
Z hlediska toho nechci samozřejmě křivdit stavebním dodavatelům, ale každý, když něco koupí, musí to prodat se ziskem. To znamená, pro město ta efektivita toho nakoupit něco, co je kusem nábytku přes někoho, generuje mi to zbytečně více náklady. Postup, kterou zvolila radnice, považuji za mimořádně efektivní z hlediska šetření veřejných prostředků. Tady musím zásadně nesouhlasit s panem projektantem. Něco jako sportovní tribuna samozřejmě musí být součástí dodávky dodavatele celého koncepčního řešení haly. Je to zarážející, že vlastně ten výčet těch prvků, které budou dodávány nebo které jsou poptávány, obsahuje takové věci, jako je věšák nebo lopatka se smetáčkem. Pak je zarážející, že tam není takový prvek jako tribuna. Navíc ta tribuna samozřejmě bude instalovaná tím, kdo bude brát například záruku na palubovku, takže z logiky věci tribuna musí být součástí dodavatele. Ano, to bych určitě požadoval, aby byl jeden dodavatel zodpovědný právě za takovýhle prvky a zásahy do donosných konstrukcí. Kvůli ceně, tak samozřejmě, když bude dodávat jeden dodavatel všechno, tak samozřejmě ta cena bude ve výsledku menší, než když to bude dodávat pět dodavatelů a každý si tam dá ten rabat. Jako tyto argumenty neberu. Zatímco jsme přesvědčováni, že tribuna nemá být součástí výběrového řízení na stavebního dodavatele haly, kromě již zmiňovaného smetáčku s lopatkou nacházíme v projektové dokumentaci například úklidový vozík nebo plastový kbelík. Navýšení diváků, kteří se můžou na sportovní halu dívat z ochozu, je díky propojení ochozu a kavárny. Bez problémů můžete sedět v kavárně, popíjet kávu, případně pivo a dívat se dolů na sportovce. Tak primárně kavárna není určená ke sledování dění na hřišti. Jednak to není ani komfortní a jednak to ani nejde, technicky nejde, protože to by člověk musel mít hlavu někde u stropu a stejně by tam neviděl 8 metrů do dálky a 5 metrů do níž, koníž nevidí. Přesně tak, jakoby to je vlastně nereálný, že by někdo sledoval z kavárny vlastně dění na palubovce. Zároveň vlastně ten ochoz, nebo na tom dalším obrázku je vidět, že ten ochost umožňuje pouze stát, takže tam se vejde, dejme tomu, nějakých 50-60 lidí podél zábradlí. Židličky se tam nedají dát, protože se jedná o požární únikovou cestu, která musí zůstat trvale prázdná. A tohle je nepřekonatelná podmínka hasičů, tam opravdu se nemůže dát vůbec nic. Tam musí opravdu lidi být jenom na stání. Když jsme s Martinem začínali kontrolovat projekt, respektive dostal se nám do ruky projekt po zveřejnění výběrového řízení, tak jsme měli ambice pouze zkontrolovat jeho zadání, nechtěli jsme kontrolovat jeho technické kvality, chtěli jsme jenom vědět, jestli město Lysá nad Labem dostane to, co si objednalo, to, co potřebuje. Popravdě nás jako zklamalo, že vlastně jsme zjistili, že ta hala vlastně se nejedná určitě o multifunkční halu. Kapacita 150 lidí na kulturní akce je pro nás naprosto nedostačující a těch věcí, co nám tam jako chyběly, bylo bohužel víc. Samozřejmě tam jsou nějaký dílčí technické problémy, které ovšem jsou řešitelné v průběhu výstavby, ale věci, které jsme popsali, jsou zásadní a je potřeba o nich mluvit. Svoji pomoc jsme nabídli městu, poslali jsme otázky, své připomínky, popsali jsme to úplně jasně, co tam chybí nebo co tam přebývá a očekáváme nebo očekávali jsme, že město bude rádo za ty připomínky a my jako občani a sportovci budeme vyslyšeni. My opravdu jako nemáme ambice to nějak někomu házet na hlavu, ale určitě chceme, aby to nebyla nějaká promarněná šance Lysé. Chceme, aby Lysá měla jakoby krásnou sportovní halu a ne pouze velkou tělocvičnu. Musíme si uvědomit, že nic podobného se u nás dalších 30 let stavit nebude. Je to prostě první a poslední šance postavit krásnou velkou sportovní halu. Chtěl bych moc poděkovat Martinovi s Vláďou za čas, který věnovali této problematice. Výsledky jejich práce můžete vidět na webu lysanaspojuje.cz, kde jsou kompletní připomínky, které mají k projektové dokumentaci. Lysá potřebuje kvalitní multifunkční sportovní halu. Na tom se všichni shodneme. Naschledanou v lepších časech.